Krásný den, zahradníci a zahrádkáři. Zítra už bude 19. března. Co to znamená? Že má svátek svatý Josef. A co se seje na svatého Josefa? No rajčata. Konečně můžeme rajčátka vyset bez toho, aniž bychom se báli, že nám přerostou do obřích rozměrů. Taky kdo by chtěl sadit ty obrovský sazenice? No, někdo možná ano. Ona to vlastně není úplně chyba vyset to dříve. Ale potom ty rajčátka jsou opravdu velká. A mohou s nimi být nečekané problémy. Tak jdeme na to. Vezměte si výsevní misku, supresivní výsevní substrát, stříčku s vodou, nějaká dělítka, popisky a hlavně semínka rajčat. Já mám letos 20 druhů, takže opravdu potřebuju si to pořádně popsat, protože všechna ta rajčátka na začátku vypadají úplně stejně. Tak abych jim taky potom při výsadbě dala ty správné spony. A až to takhle pěkně vysejete, tak si to nezapomeňte zastříkat stříčkou, tak abyste to pořádně prolili, ale pozor, ať si semínka nevyplavíte. Pak už semínka jenom zakryjí nebo je dám do igelitového pytle a budu čekat, až mi vyklíčí. Po vyklíčení je dám pořádně na světlo. Mějte se krásně, vaše Mars hnízda.